průzkumné letouny, stíhačky, vrtulníky i akrobatické formace a mnohé další. To všechno bylo k vidění na 22. ročníku letecké show CIAF 2015. Patrně nejsilnějším magnetem programu byl proudový stíhací letoun Messerschmitt 262. Letošní 22. ročník jsme koncipovali jako průřezový v letectví a hlavně, aby tady zarezonovalo 70. výročí ukončení druhé světové války v Evropě, a bezesporu Messerschmitt 262 svojí konstrukcí prvního proudového vojenského stíhače zahájil úplně novou éru v letectví a dá se považovat, že to je takový praotec všech dnešních vojenských proudových letounů. Organizátoři připravili i bohatý program na zemi, kde mohli návštěvníci zhlédnout například odpalovací zařízení, protiletadlový raketový systém nebo obrněné automobily Pandur a Dingo. Na CIAF dorazila i řada významných osobností, mezi nimi i kardinál Dominik Duka. Právě tady z tohoto letiště odešla velká skupina pilotů letců, kteří pak bojovali v druhé světové válce, a zmíněný tedy in memoriam generál Vašátko patřil opravdu k těm význačným, který se proslavil jak ve Francii, tak ve Velké Británii, kde položil také život za tuto zem. A protože právě ponížení tohoto letiště se účastnil jako tlumočník tatínek, protože velitel letiště Vašátko nechtěl německy mluvit, takže museli jako takto letiště předat. Tak to je můj důvod jako srdeční záležitost, proč tady bývám. Leteckou přehlídku CIAF každoročně finančně podporuje i město Hradec Králové. Stojí to za to, je to veliká událost pro naše město, zviditelně nás to nejenom v celé republice, ale i v cizině, takže já si myslím, že to je správně, že pořádáme ten festival. Spolu pořádáme. A pokud nám peníze budou stačit, tak si myslím, že budeme se podílet na pořádání dál. Na CIAF přijeli letos 10 000 návštěvníků nejen z Česka, ale také zahraničí.